Jdeme, můžu si vytat číslo? Jo. Já musím furt zkoušet, že jste zabezpečený. No. 737. Přibyš tu zbraně. 737. 174. Okay. 74, no. 174. Jo. 960. Ještě mám. Píči, že něco děje. A ty říkáš, že to je normální, a ty to není normální. Hej, to je v prdeli, Jinku. Ztratili jsme auto. Tak to ne. To říkáš, že jsi špatně to. Ty zase tady Kuba, zase se něco posral. Já mám to nenatočil, vole. Co stalo? Ztratili jsme kolo. Hovno. Ne. Já jsem říkal, hej, tak to je extrém. Jsem v životě neviděl, tak upadli celý čas. Ale to dojde, ne? Co? Dojde to. Tak rozmátíš i kolo rovnou. Je za chvíli tady ta pružina, zabije nás. A to pak jako uděláme na jeden záběr, jak utíkám. Hej, já myslím, že to nenatočíme. Já taky myslím, že to nenatočíme. Už ne? Že jak s ním chceš odjet? Prostě upadl čep. To jako fajn natočíme na jeden záběr. Co? Já nevím, bo. Myslím. To tady nejsi trpou. To si to trafím teda. Kudle, stalo se. Jo, tak teď máš dobré pocit, že máš jim na zbraně aspoň. Pak budem na demem. Hej, jdem dom. Hej, tak ho rozkřivíme. Jak máme dom? Kuba ve rušení, on to prostě zbalí, on jde safe home a vole, tak to je rovně, prostě je NPCčko dom. To je v plánu. To je v prdeli, to je v plánu. Hej, to je fakt dobrý, to můžeš někomu fakt docela rozmrdat v okno. Fakt, jo. To je ono? To jsou amici. Obscéne, extrém fest.